Vítejte. Na počátku 19. století dorazili do Antarktidy první objevitelé a od té doby zůstává tento kontinent nejzáhadnějším na světě. Pověsti o tajné základně Třetí říše, podivné příběhy o zmizelých výpravách a legendy o mimozemšťanech. Antarktida je nejméně prozkoumaným kontinentem a tak není divu, že se zde objevují zvláštní a překvapivé nálezy. Nedovedeme si ani představit, jak a odkud mohli pocházet. V dnešním videu vám povím o nejzáhadnějších nálezech v Antarktidě. V roce 2020 zkoumali paleontologové pozůstatky dinosaurů, kteří žili v oblasti pohoří Whitemore. Místo stop po vyhynulých zvířatech však vědci našli hrůzný objev. Ohromil nejen je samotné, ale i veřejnost. Skameněliny, které byly staré nejméně 600 milionů let. Když vědci začali zkoumat, objevili uvnitř skamenělin drobné kostry. Při pohledu na ně lze snadno určit, že patří člověku, jenže velikost těchto pozůstatků nepřesahuje ani 30 cm. Navíc před 600 miliony let na Zemi neexistovali ani dinosauři. Překvapivě se takových pozůstatků našlo několik. A to vede vědce k myšlence, že území dříve obývali neznámí malí tvorové, jejichž struktura kostry se zcela shoduje s lidskou. Této zprávy se okamžitě chopili ufologové, kteří ji označili za nejreálnější důkaz existence mimozemských civilizací. Vědci však s takovými závěry nespěchají. Nalezené pozůstatky dále zkoumají. Záhadou také zůstává, jaká byla sídla těchto malých lidí a zda se jednalo o technologicky vyspělé lidi. Ostatky byly odeslány do Washingtonu k dalšímu zkoumání. Snad další expedice v Antarktidě vnese světlo do neprobádané historie naší planety. V roce 1912 se britský polárník Robert Scott se svou posádkou vydal na expedici. Zasloužil se o dvě velké výpravy na ledový kontinent. Discovery 1901 až 1904 a Terra Nova 1912 až 1913. Druhá bohužel skončila tragicky pro většinu členů výpravy, včetně samotného kapitána. Verze zániku expedice Terra Nova se různí. Podle jedné z verzí nebyla posádka na tak drsné podmínky připravena. A jen několik lidí se vrátilo živých. Výpovědi účastníků expedice na Jižní pól jsou dodnes uloženy v britských vládních archivech pod označením tajné. Už samotný název expedice Terra Nova mluví za vše. V doslovném překladu to znamená Nová země. Právě tito lidé přivezli unikátní fotografie. Většina z nich byla utajena a dodnes je uložena v britském archivu ve zvláštním oddělení. Ale některé z nich přesto unikly na internet a byly zveřejněny v roce 2022. Tato fotografie zachycuje loď, na které posádka podnikala své cesty. A další snímky nás nutí k zamyšlení. Byla Antarktida vždycky taková, jakou ji známe? Na snímcích můžeme vidět úžasné stavby připomínající egyptské pyramidy. To znamená, že zde kdysi existovaly neznámé civilizace. Na těchto fotografiích se také objevily podivné bytosti, které údajně žijí v Antarktidě. Pokud jsou však tyto snímky skutečné, kam mohla tato neznámá rasa a všechny ty pyramidy zmizet? Podle neověřených informací se členům odvážného kapitánského týmu podařilo navštívit Antarktidu zabájnou ledovou stěnou. Je možné, že kapitán Robert Scott dokázal proniknout ledovou bariéru naší planety a vyfotografovat jiné země? Nechtěl snad někdo nebo něco záměrně zveřejnit tajemství ostatních světů? Otázek je více než odpovědí. Zdá se, že Antarktida skrývá mnoho dalších záhad. Není to tak dávno, co jsme si mohli jen v duchu představovat, jak Antarktida vypadá a co se na její zasněžené zemi děje.
Nyní v době informačních technologií můžeme cestovat kamkoliv na zeměkouli. Uživatelé internetu se pomocí map Google pustili do průzkumu Antarktidy a na jednom z ostrovů přiléhajících k pevnině objevili tajemnou jeskyni. Podle výpočtu uživatelů je vchod do jeskyně vysoký 22,5 metru a široký 76 metrů. To by zcela postačovalo k tomu, aby se dovnitř vešlo dopravní letadlo. U vchodu do jeskyně se také nachází schodiště. Jehož velikost se zdá být určené pro obra. Nápadná však není jen velikost jeskyně, ale také její vchod, který má kulatý tvar. Vědci se domnívají, že to znamená, že jeskyně nemohla vzniknout sama a je dílem něčí činnosti. Otázka čí však zůstává otevřená, protože tento ostrov je lidem téměř nepřístupný. Někteří se domnívají, že tato jeskyně byla vchodem do takzvané duté země, kde žijí jiné civilizace. Zatímco jiní předpokládají, že jde o jeden z výtvorů dávných lidí. Tento vchod pravděpodobně vytvořila příroda. Dává to smysl, ale jsou tu dva zvláštní faktory. Za prvé, podívejte se na úpatí hory. Zdá se, že jsou tam schody. Mají tmavou barvu, jako by byly z kamene. A když se podíváte pozorně, uvidíte něco, co vypadá jako lidské stopy. Vstoupil někdo do této jeskyně? Nebo tam snad ještě někdo žije? Druhou zvláštností je pravidelné mizení záhadného nálezu. Poprvé byl vchod spatřen na snímku Google Map v roce 2007. Pak vchod zmizel a znovu se objevil o několik let později. Pak znovu zmizel. A ve 2022. roce se objevil znovu. Možná starý sníh roztaje, napadne nový, pak ho vítr odfoukne a cyklus se opakuje. Ale schody vedoucí hluboko do jeskyně nás nutí pochybovat o přirozeném původu tohoto tunelu. Souřadnice si můžete snadno najít na internetu a jeskyni navštívit prostřednictvím aplikace Google Earth. Možná tam něco uvidíte a povíte o tom světu. Archeologové objevili v ledu Antarktidy velmi neobvyklý typ lebky. Podivnost nálezu spočívá nejen v samotném tvaru lidské hlavy, ale i v tom, že v podstatě dokládá osídlení kontinentu dávnými civilizacemi. Vědci už dříve spekulovali, že Antarktida byla kdysi rozsáhlým zeleným lesem a po velkém požáru a době ledové ji pokryl věčný led. Nyní byla tato teorie potvrzena nálezem dávné lebky. Ale proč má takové tvary? Nikdo nedává přesnou odpověď, i když odborníci mají své odhady. S největší pravděpodobností se civilizace, která zde žila před miliony let, zabývala umělou deformací lebky, což byl dříve rozšířený proces. Tomuto vysvětlení však nevěří všichni a proto se snaží najít přesné odpovědi. Na tento objev nepřišli archeologové, ale pozorní uživatelé internetu. Při zkoumání různých míst zeměkoule někdo náhle objevil fascinující fotografii, na níž je zachycen neidentifikovaný objekt a dlouhá cesta po zasněžené cestě, kterou urazil. Vědci ovšem tvrdí, že nejde o nic jiného než o kus ledu, který se odlomil z obrovského bloku a kutálel se několik kilometrů. A jak se to stalo? Vzdálenost není malá a ve výchozím bodě, odkud se začal objekt pohybovat, se také nacházejí kusy ledu, které se většinou nepohnuly z místa. O tomto objevu mluvila všechna světová média. 27. prosince 1984 byl v pohoří zvaném Ellen Hills nalezen úlomek meteoritu. Jehož povrch pro nás nebyl obvyklý. Byly na něm skamenělé mikroskopické struktury velmi podobné bakteriím. Vědci se snaží najít život na Marsu už mnoho let, a tento meteorit byl přímým důkazem, že na rudé planetě existuje život. Nalezené struktury byly velmi malé, menší než jakékoliv bakterie na naší planetě. Studie také zjistila, že se od své domovské planety odtrhla před více než 4 miliardami let, kdy měl Mars ještě vodu. Další exempláře, které spadly na Zem, pocházejí ze suché éry Marsu. Proto si nemyslím, že můžeme se 100% jistotou popřít existenci jiných civilizací. Mapa Perryho Rice je jednou z nejznámějších a nejzáhadnějších map v historii.
vytvořili v roce 1513 turecký navigátor a kartograf Piri Reis, který sloužil v Osmanské říši. Mapa zobrazuje pobřeží Jižní Ameriky, Severní Ameriky a Západní Afriky a také několika ostrovů. Na této mapě se však podařilo něco úžasného. S neuvěřitelnou přesností zobrazuje jižní část Antarktidy, v té době neprobádaného území. Mnoho historiků po celém světě tuto mapu studuje a snaží se odhalit tajemství a pochopit, jak mohl Piri Reis tak přesně zobrazit nezmapované území. Jedním z nejznámějších aspektů této mapy je, že jsou na ní zobrazeny řeky a pohoří, které odpovídají topografickým rysům jižní části Antarktidy. Sám Piri Reis byl znám svými námořními cestami a kartografickou činností. Sestavil mnoho map a navigačních přístrojů, které používali tehdejší námořníci. Jeho mapa Antarktidy však mezi ostatními vyniká přesností a podrobností. Mnozí vědci se domnívají, že mohl získat informace o jižní Antarktidě ze starých map, které se ztratily v době před jeho příchodem. Jiní badatelé se domnívají, že Piri Reis mohl získat informace od domorodců nebo jiných mořeplavců, kteří tuto oblast prozkoumali před ním. Zastánci konspiračních teorií jsou naopak přesvědčeni, že mapa Piriho Reise obsahuje mnohá tajemství a skrytá poselství. Tvrdí, že Piri Reis byl mistrem vědění a měl informace, které nebyly ostatním lidem dostupné. Jsou také přesvědčeni, že mapa obsahuje informace o dávných civilizacích a zapomenutých technologiích, které se ztratily v průběhu času. Ačkoliv obě teorie mají své argumenty, v současné době neexistuje jednoznačná odpověď na otázku, jak byl Piri Reis schopen vytvořit tak úžasnou mapu. Přesto zůstává mapa jedním z nejzáhadnějších a nejúchvatnějších kartografických děl v historii. Její tajemství stále přitahuje pozornost badatelů a vědců po celém světě. A to je pro dnešek vše, přátelé. Dejte like, pokud vás video zaujalo, pište komentáře a brzy opět na viděnou.